Hanko, chci se tě zeptat, jako zkušené ředitelky, kolikrát jsi za svoji kariéru měnila školní vzdělávací program a co jsi se na tom naučila? No, já jsem ho měnila asi nestandardně hodněkrát, protože když jsem odcházela ze školy, tak jsme měli 11. verzi. Ale musím upřesnit, že jsem ho neměnila já, ale hlavně moji kolegové, protože my jsme se školním vzdělávacím programem pracovali opravdu jako se živým materiálem a v podstatě jsme každý rok dělali takový jako vyhodnocení, malou revizi a drobné úpravy a asi 3krát jsme dělali větší změnu, protože jsme měnili i předměty v učebním plánu. A v té současné situaci, kdy se mění rámcový vzdělávací program a vlastně tento proces tvorby školního vzdělávacího programu čeká všechny školy, co by si na základě svých zkušeností doporučila? Co se vám osvědčilo? Já bych šla především přes to, aby si učitelé udělali jasno, co jim vyhovuje na tom stávajícím a co by rádi změnili. Bavili bychom se hodně o tom, že to je příležitost. Ne, že to je práce navíc, ale že to je příležitost dělat si školu, jakou chceme. To, co se nám osvědčilo, bylo zapojení celého sboru. To znamená, že školní vzdělávací program nedělalo ani vedení s koordinátorem, ale opravdu byli zapojeni všichni, protože to byl materiál, který vedl učitele v tom, jak mají učit. Dokonce jsme to udělali potom tak, že ŠVP bylo vlastně zároveň ho používali jako tematické plány, aby to byl materiál, který je jim užitečný. A jaké považuješ za nutné podmínky, aby mohl ve škole vzniknout školní vzdělávací program takovýmto způsobem, jak jste ho dělali v tvojí škole? Určitě si to musí vedení nějakým způsobem naplánovat a rozvrhnout do času. My jsme si vyrobili jakýsi checklist, kdy jsme si řekli, do jakého termínu, co asi by se mělo ve škole učit. Potom další důležitou věcí je, aby vlastně ti lidé na to měli dostatek času. To znamená podívat se na to, které aktivity a akce v těch následujících 2 letech při práci na školním vzdělávacím programu úplně vypustíme. A říct si, že tohle je prostě naše priorita. A to ve všech oblastech. To znamená z hlediska času, i z hlediska financí, protože pak jako nemohu chtít, aby ti, kteří na tom pracují hodně, byli odměňováni stejně jako ti, kteří tomu třeba tolik času věnovat nechtějí. To znamená, ředitel by si měl rozplánovat i nějaké použití nenárokových složek, aby ti lidé neměli pocit, že to dělají bez odměny. Teď jedna otázka, která zaznívá z terénu ze škol. Jak to udělat, aby jsme s tvorbou ŠVP měli pokud možno co nejméně starostí a ten dokument vznikl hlavně rychle? No, to je otázka přístupu, protože když ho chce mít rychle, tak to můžeme udělat, jako to udělali někteří kolegové kdysi dávno, že ho někde obsali. Ale pak to není to, co to má být. To prostě tady není o rychlosti, ale je to opravdu spíš o příležitosti dělat si tu školu takovou, jakou ji chceme mít. A Hanko, měla by si nějaký třeba recept, jak to udělat, aby to pro učitele ve škole ta tvorba nebyl strašák a jak je namotivovat k tomu? Podle mě už je to o tom, jak se o tom dokumentu vlastně vůbec mluví. A nesmí to vyznít tak, že my teď máme udělat nový školní vzdělávací program, všecko bude jinak, všecko jsme doteďka dělali blbě a špatně a všecko musíme předělat. Určitě je to o tom jít od toho, co u nás funguje, co chceme zachovat, s čím jsme spokojení a co bychom rádi změnili a dělali jinak, ale naše současné ŠVP nám to nedovoluje. To znamená opravdu v tom hledat i pro ty lidi příležitost. A co považuješ za nejdůležitější z hlediska revize rámcových vzdělávacích programů při tvorbě nového školního vzdělávacího programu? Pro mě je nejdůležitější vlastně ta první část, to znamená nějaké společné přemýšlení o vizi školy, jakou školu chceme mít,
o tom, jestli náš profil žáka odpovídá profilu, který dneska už je v RVPčku obsažen, dřív nebyl. Jaká kultura školy podporuje vlastně učení dětí, jak to máme udělat, aby děti chodily do školy rádi a aby nám i jim to učení dělalo radost. To znamená věnovat se opravdu těm jakoby obecnějším věcem a teprve potom jít do předmětů a do očekávaných výstupů a průřezových a tak dále.